Tak v hrnci uvaříme špagety a do pánvičky, který se říká wok, nasypeme a uvaříme krevety. Přidáme k nim vynikající italskou vomáčku, k tomu určenou, a do woku ji nalejeme a přidáme taky, aby to vonělo, oregano, koření, který provoní celou naší chuťovku. Takhle to vypadá, když se tam to oregano nasype. Další věc jsou špagety a ty procedíme cedníkem a tak, jak jsou, je hodíme do toho woku na tu vomáčku s těma krevetama, aby to hezky klouzalo. Tak přidáváme kvalitní olivovej olej a všechno to dohromady promícháme, aby to bylo promíchaný, a navrch nasypeme strouhaný sejra. A potom už nám nezbývá nic jiného, než to do sebe ládovat, co se do nás vejde, jak my znalci říkáme, jíst to až do bolesti. Dobrou chuť přeje kočáře.